ahoj, nazdárek, čau a dobrý den, milí kamarádi a milá až nejmilejší fany. Oh, oh. Co prosím? I, oh, I, oh. To je tvůj nový pozdrav? Hm, originální. Tak tedy, Ahoj! Čau! Dobrý den! A, i, a, faninko! I, a, i, a, ne! To není můj nový pozdrav. Ani nemám škytavku, jak by se mohlo zdát. Matouši, to neříkám já! Někdo tady s námi je! I a, i a. Hmm, podle hlasu bych to tipnul na oslíka. Co říkáte? Musíme ho najít. Třeba tu někde uvízl. A Aju I, I, je o pomoc. Jasně, jasně. Musíme ho, musíme ho najít. Uh, uh, je, uh, oslíku. A, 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 tady je. Už je. ho mám. Ahoj oslíku. Vítej v kouzelné školce. Jak jsi k nám dostal a co tu děláš? Nejsi náhodou oslíček, otřes se. Matouši, zkus to! Zkus s ním zatřást, třeba z něj budou padat zlaťáky jako v pohádce. O, kde pak? raději ne. To by tu taky někde mohl být obušek v pytli a pár ran na záda bych schytal opravdu nerad. No jo, to já taky, Matouši. Ale co je tedy náš oslík záč? Jo, počkat, tady je nějaká cedulka. Kouzelný oslík z obrazu. Z obrazu? To ovšem není jen tak. To se bude muset prozkoumat. Taky ne. Ach jo. Na, dobrý den, vy jste nevěsta. A něco hledáte? Dobrý den. Ale ano, hledám. A vy? Taky vypadáte, že něco hledáte. Ano, já jsem Matouš a taky hledám. Tak budeme hledat spolu. Hledy, hledy, hledy. <laughs> Ale poslište, vy jste nevěsta. Neměla byste se spíš vdávat, než hledat. Ano, nevěsta se vdává a ta, co hledá, je hledačka. To mě nemusíte poučovat, ale já se nemůžu vdát, dokud to nenajdu. Víte? Hmm. To. Hmm. No, to. Hmm. A, a které to hledáte? Totiž, třeba bych mohl být nápomocen. Hledám osla, tedy malého oslíka. K vdavkám jsem totiž dostala kouzelný obraz od malíře Marka Šagala, nazvaný Malíř, nevěsta a ženich. Nosí při štěstí, ale jedině tehdy, pokud je úplný. A ten náš úplný není. No. Ukažte. No. Hmm. Opravář sice nejsem, a malíř obrazu už vůbec ne. Na malování jsou mnohem lepší naši kamarádi z kouzelné školky. Ale nevidím nic, co by na vašem obraze scházelo. Chybí oslík. Vždyť vám to celou dobu říkám. Vidíte, tam nahoře u okna ho nesl ten kluk. Ale oslík se sebral a odešel. Aha, no jo, no. To už tak v kouzelném světě bývá. <laughs> co to na mě voláte? No jo, vždyť vy máte pravdu. Nebyl ten váš oslík oranžový? Poslyšte, není tohle ten váš oslík? No, no on se totiž k nám dneska zatoulal do kouzelné školky na návštěvu. Ano, no, ano, to je on, to je on. Určitě si spletl kouzelnou školku s kouzelným obrazem. Děkuji, díky vám se budu moci konečně vdát. Oslíku, pojď sem, no, pojď, pojď, pojď. Tak, tak. Bylo nám potěšení, milá nevěsto. Holky a kluci, jste pašáci. Sám bych na to nepřišel. To zaslouží pohádku. Matouši Čáčíčku, to mi spadl kámen ze srdce. Proč pak? Přece, že se oranžový oslík dostal zpět tam, kam patří, do obrazu od Marka Šakala. Prý je to strašně známý a vzácný malíř a jeho obraz teď bude zase nosit štěstí. No, ale mm, trochu se mi po něm stýská, to je pravda. Fany, nesmutní. Holky a kluci ti určitě namalují spousty oslíků pro štěstí. Zrovna jako pan Šagal. Hurá! už se moc těším. Hlavně nezapomeňte na dlouhá oslí ušiska. <hihihi> je Matouši a dnešní obrázky jsou připraveny. Samozřejmě připraveny. Holky a kluci, pamatujete, jak jsme tu posledně měli pana Rusoa, který tak rád maloval džungle, ačkoliv žádné nikdy nebyl? Ano, ano. Tak teď nám přišla spousta obrázků od vás právě z džungle. No podívejte, třeba tenhle tygr, který je jak z medvídka půl. To nám namalovala Zuzanka. Oh je, ten je krásný, jak se hezky usmívá. Vy, takový přátelský. Moc děkujeme. A když už jsme u těch tigrů, tak tady máme dalšího tigra od Maximiliána. Já, teda, ten, ten je. ale povedl. No a ten má drápy, vy? Mm -hmm. Povedené, děkujeme. A teď půjdeme do džungle za opičkou. Mm -hmm. Je, to je provatouše od Márinky. Děkujeme. A je tam i papoušek. No jo, a jaký barevný. Hmm? Děkujem. A tady máme, no tady máme džunglí partu. Koukej. Ukáž. No jo, tygr, lev i slon a motýlek. K tomu i pavouček pro štěstí. <laughs> Děkujeme, Laděnko. A tady mám přímo pod sebou další džungli, kde je i ovoce. No, Koukej. Okay? Jo, je a, a i had a nějaký pták, želva. Hned bych uh, se tam rozjela. To ovoce bude určitě moc dobré. No, určitě bude. Děkujeme, Helenko. Mm -hmm. Tak a ještě, Ju podívej, tady je oživlý tygr od Laurinky. No Ušiskama a tlamu. Ten je jako živý. <tějí> to tedy ano. Děkujeme, Laurinko. <tějí> tak a tady máme krásného červeného papouška od Vojtíška. Yeah. Já <tějí> jenom promluvit. <tějí> Ahoj. No i mluvit umí. Děkujeme, Vojto. <tějí> tak a tady, jú, tady máme džunglí partu na kopečku od Adélky. Ukaž, co pak tam máme, no jo, teda. A sluníčko na ně svítí, ti se ale mají. To tedy ano, hned bych se k ním přidal. A ještě se podíváme na dalšího tygra. Od Adinky. Ju! tak toho bych se ale trošku bála potkat. Víš, A vypadá to, jako že se na tebe kouká ze všech stran. A, ano, ano. Těsivé, děkujeme. Děkujeme, děkujeme. A tady je král všech zvířat od Máry. Je, no jo, lev a, a má tam malé lvíčátko. Hmm. A i papoušek tam je. Hmm. Děkujeme. Děkujeme, ještě, ještě aspoň jedno zvířátko nebo no, jeden obrázek Jistě, ma... jistě, podívej na tenhle. Tady máme průřez celou džunglí vepředu dva ptáčky, vzadu krokodýla a to nám namalovala Majda. Děkujem. Nádhera a opička se tam věšila hlavou dolů. No jo, a moc jí to jde. Děkujeme. Děkujeme za krásné obrázky, děti. Malujte dál, třeba ty oslíky. No a mějte se jak jinak než. Fanfárově. Ahoj. Ahoj.